Traoré Ibrahim. 3. Tomáš Vlček, 2 břevna. Dám 2 břevna. Tak já dám taky 2 břevna. Já dám 3. Já nedám ani jedno. Ale já jsem Béřa a dám 2. Tak jinak. Jo. Ano. Kde maso? Maso, to je ono. Ty vole. Jsi trefil? Já taky. Jak to je píčit, jo? No, to je píčit, jo? Hej, Milane! Jo, jo! Bylo jo. Dobře maso.